Tou první částí jsme si nějakým způsobem definovali a nastínili to téma, kterému se dneska věnujeme. Nějakým způsobem je nastíněno, jak se dá pracovat moderní cestou přes tu aplikaci, ale jedna z věcí je, že určitě stojí za to podívat se, jak daný problém může být řešen nebo jak se k němu dá přistupovat v jiných zemích, s jakým výsledkem, s jakou odezvou a v jaké podobě. Takže já bych v tuto chvíli, tamhle už vidíte, že probíhá překládání toho, co tady říkám já, takže já bych sem pozval pány Roberta Hermana a Andrease Friedla, kteří přijeli z Rakouska. Prosím, pojďte sem. Protože oni mají vlastně připravenou případovou studii toho, jakým způsobem to funguje u nich. Takže já vám předávám slovo. Now the stage is yours and you can just start with your talk. Okay. And we all are wonder how it will come. Okay, thank you. Ja, herzlichen Dank für die Einladung, vor allem herzlichen Dank, Hanna, für die Einladung, dass wir heute da sein dürfen. Ich weiß, es geht um das Thema Berufsorientierung, das ein sehr, sehr wichtiges Thema ist, glaube ich, nicht nur in Tschechien, in Österreich, sondern ich glaube in ganz Europa. Und warum wir das sozusagen als Arbeiterkammer machen, das möchte ich vielleicht ganz kurz, wirklich ganz, ganz kurz sozusagen erklären, weil es ist... Takže srdečně vám děkuji. Srdečně vám děkuji za pozvání sem, srdečně děkuji Hano za pozvání sem. My jsme rádi toto pozvání přijali, velice si toho vážíme. Já samozřejmě, že tematika kariérového poradenství je zajímavá a řeší se nejenom v České republice, v Rakousku, ale řeší se samozřejmě v mnoha zemích po celém světě. Danke, ich werde mich bemühen jetzt ein bisschen mehr. Ja. Warum ist sozusagen Berufsorientierung von uns, für uns als Arbeiterkammer wichtig? Ich darf ganz kurz einmal erklären, was die Arbeiterkammer ist, weil ich glaube, das gibt es in dieser Form in Tschechien nicht. Takže proč je pro nás tato tematika kariérového poradenství důležitá jakožto pro instituci takzvané Arbeiterkammer neboli komory zaměstnanců? Musím nejprve krátce vysvětlit vůbec naši instituci, protože si myslím, že v této podobě v České republice neexistuje. Danke, die Arbeiterkammer ist eine gesetzliche Interessensvertretung aller Arbeitnehmerinnen in Österreich. Ich komme aus Niederösterreich, aber die Arbeiterkammer gibt es in ganz Österreich. Tato komora je totiž v Rakousku zákonem ustanovená. Je ustanovená pro všechny osoby v zaměstnaneckém poměru. Já sám jsem z Dolního Rakouska, ale prostě je to zákonem stanovená organizace pro celé Rakousko. Es gibt drei große Themenbereiche, die wir als Arbeiterkammer sozusagen bearbeiten oder vom Gesetz sogar beauftragt sind zu bearbeiten. Das ist das Thema Arbeits- und Sozialrecht, das Thema Konsumentenschutz und die Interessenspolitik, wo auch die Bildungspolitik und die Schulpolitik darunter fällt. A jsou celkem tři témata, kterým se vlastně věnujeme. Dalo by se říci, že se jim musíme věnovat ze zákona. A jsou to tyto tři oblasti. Je to vlastně poradenství v oblasti práce nebo zaměstnání jako takového, v oblasti sociálního práva, pak je to otázka ochrany spotřebitelů a pak je to takzvaná politika zájmu, kam také spadá právě otázka školství. Ich darf gleich sozusagen eine Folie überspringen. Ich habe schon gesagt, die Arbeiterkammer ist die gesetzliche Interessensvertretung der Arbeitnehmer. Dasselbe gibt es aber auch auf der Seite der Wirtschaft. Da ist die Wirtschaftskammer die gesetzliche Interessensvertretung der Arbeitnehmer in Österreich. Und beide gemeinsam ist die Sozialpartnerschaft. Já s dovolením přeskočím jeden slide a jak jsem říkal, tak je tedy tato zákonem stanovená komora zastoupením tedy všech osob v zaměstnaneckém poměru v Rakousku a na druhé straně existuje něco obdobného zase pro zaměstnavatele a to je tedy komora hospodářská. Wir als Arbeiterkammer Niederösterreich haben 549.000 Mitglieder. Und wir erheben sozusagen auch Mitgliedsbeiträge ein, automatisch vom Gesetzes wegen, und das sind durchschnittlich 8 Euro. Jak vidíte, máme 549 tisíc členů. Je to tak, že od těchto členů se také vybírají příspěvky, poplatek, a tento poplatek činí zhruba 8 euro. 67,5 Millionen haben wir für unsere Mitglieder sozusagen im Arbeits- und Sozialrecht und in allen anderen Belangen erstritten, zum Beispiel nur im Jahr 2017.
Jako příklad tady uvádím rok 2017, kde se nám podařilo vlastně v rámci, řekněme, sporů nebo různých prostě sporných záležitostí získat pro naše klienty, tady zaměstnance, zhruba 67,5 milionů eur. Wir haben im Jahr so zwischen 243.000 und heuer haben wir 248.000 persönliche Beratungen. Ročně proběhne zhruba 243 až 248 tisíc, jako například letos, uskutečněných osobních poradenství. Für Jugendliche und für Lehrlinge, wir haben auch Lehrlinge, entsteht kein Beitrag. Pro mladé lidi, pro učně, nevybíráme žádné příspěvky. Ja, wir haben dann alle Leistungen, die junge, sozusagen junge Arbeitnehmerinnen, Lehrlinge, Schüler betreffen unter einer Dachmarke vereint, das nennt sich AK Young. A veškeré služby, které se týkají právě poskytování poradenství pro mladé lidi, pro osoby, které právě vstoupily do zaměstnaneckého poměru, tak to jsme všechno sloučili pod takovým titulkem, který zní AK Young. Und dann vielleicht ganz kurz das Serviceangebot, weil dann können wir auch überleiten sozusagen zu unserer Berufsorientierungs-App, die wir uns ganz aktuell vorstellen wollen, die haben wir erst vor einem Monat ins Leben gerufen. A nyní bych vám krásně představil služby, které nabízíme, a to bude současně vlastně dobrý přechod k dalšímu tématu, tedy k naší aplikaci, která se týká kariérového poradenství, kterou jsme uvedli nedávno, konkrétně před měsícem. Was beraten wir alles in Arbeits- und Sozialrecht, habe ich schon gesagt, Konsumentenschutz, aber auch in der Aus- und Weiterbildung. Takže jaké poradenství poskytujeme, zmínil jsem například v oblasti ochrany spotřebitelů, ale je to také, jsou to také otázky vzdělávání či rekvalifikací. Wir sind speziell in den letzten 5 Jahren auch sehr stark im Social Media Bereich tätig, auf Instagram, TikTok, Facebook. Posledních 5 letech se velmi angažujeme v sociálních sítích, ať už je to TikTok, ať už je to Instagram, ať už jsou to nejrůznější další kanály sociálních sítí. Wir sind bei Schulreferaten sozusagen vor Ort in allen Schultypen in Niederösterreich. Jsme přítomni u takzvaných školských referátů u všech typů škol, které máme. Und jetzt bin ich beim Thema Berufsorientierung, da gehören die Bildungsmessen dazu und die Workshops für Schulen, aber jetzt ganz speziell, gerade jetzt, wo wir fertig unsere Berufsorientierungs-App haben, wir machen Bewerbungstrainings, Workshops und ganz, ganz wichtig, ich glaube, das ist auch interessant, wir fördern auch insbesondere einen Lehrstuhl für Berufsorientierung an der Pädagogischen Akademie in Baden in Niederösterreich. To, co tedy všechno nabízíme v oblasti vzdělávání, je uvedeno, to znamená, jsou to nejrůznější vzdělávací veletrhy pro děti, mládež, jsou to workshopy pro školy třeba na pracovně právní témata. Jak jsem říkal, tak velmi aktuální je právě ta aplikace, kterou jsme teď nastartovali a která vám bude představená. Samozřejmě děláme například i různé tréninky za účelem lepšího vlastně představování se u firem, aby se dokázali tedy studenti lépe prezentovat u firem. No a v neposlední řadě podporujeme také katedru, která se pedagogickou katedru, je to na pedagogické škole v Bádenu, kde se tedy vyučuje samotný vlastně obor kariérového poradce. Und weil das heute Vormittag schon ein Thema war und insbesondere auch die Zusammenarbeit mit den Betrieben sozusagen im Fokus gestanden ist, das machen wir in Österreich im Rahmen der Sozialpartnerschaft natürlich auch. A to, co tady dnes už několikrát zaznělo dopoledne, právě ta důležitá spolupráce s podniky, tak to samozřejmě v Rakousku provozujeme také a je to právě v rámci toho sociálního partnerství, to znamená mezi námi a hospodářskou komorou, kde je ten kontakt s firmami. Insbesondere beim Thema Praktikum, das heißt berufspraktische Tage oder individuelle Berufsorientierung, versuchen wir gemeinsam mit der Wirtschaftskammer Jugendliche davon überzeugen, einerseits natürlich ein Praktikum zu machen, aber andererseits auch vielleicht den ersten Schritt in die Arbeitswelt zu tun.
A to se děje samozřejmě v úzké spolupráci tedy s hospodářskou komorou v mnoha způsoby, ať už jsou to jednodenní praxe nebo stáže na delší období. Funguje to tak, že se samozřejmě snažíme ve spolupráci s hospodářskou komorou motivovat studující k tomu, aby tedy stáže absolvovali, aby se odvážili tedy do toho pracovního světa vstoupit a chceme je tedy tímto způsobem samozřejmě podpořit. Gut, dann darf ich gleich überleiten und ich glaube, das ist das Wesentliche auch an den heutigen Tag beim Thema Berufsorientierung. Auch wir haben eine App, übrigens Gratulation auch an eure App, die ihr sozusagen hier gestaltet habt, das finde ich ganz, ganz toll. Und ich darf dich jetzt, Andreas, bitten, sozusagen die App, unsere App sozusagen vorzustellen und auch die Richtung. Takže to by asi bylo úvodem ode mne vše. Pojďme se teď věnovat tomu důležitému tématu, tady tématice kariérového poradenství. Jak jsem zmínil, máme aplikaci, kterou jsme zahájili, ale já bych vám ještě chtěl gratulovat k vaší aplikaci, kterou jste tady dnes představili. Tak to bylo ode mne vše a předávám tedy mému kolegovi Andresovi. Já. Danke, Robert. Wir starten auch gleich mit einem Video, das die App ganz kurz vorstellt und danach zeige ich auch gleich über eine Live-Demo her, wie das dann direkt im Web funktioniert. Takže já děkuji za uvítání, já bych rád zahájil videem, které rovnou naši aplikaci představí a pak se podíváme přímo v reálu a vstoupíme do ní, jak funguje. Wie können wir Erwachsene helfen, eine Antwort auf diese Frage zu finden? Berufsorientierung to go ist ein einfaches Tool für Sie als Eltern oder erwachsene Bezugspersonen und soll helfen, einen Überblick über die verschiedenen Berufe zu bekommen und eine passende Auswahl zu treffen. Ob Computer oder Smartphone, zu Hause oder unterwegs, die Plattform funktioniert auf allen Geräten und an jedem Ort mit Internetzugang. Legen Sie einfach ein Profil mit Kompetenzen und Interessen Ihres Kindes an. Die Berufe werden dann nach Übereinstimmungen sortiert. Aus dieser Liste können Sie schließlich eine konkrete Auswahl treffen und sich über passende Events und Ausbildungsmöglichkeiten informieren. Okay, diesmal hat der Ton geklappt, das freut mich. Ach, se to podařilo, to jsem rád. Okay, Berufsorientierung to go, es steckt auch schon im Namen to go, das heißt, unsere Applikation ist online verfügbar, ich kann sie aber auch genauso auf dem Smartphone für Android und iOS mitnehmen und überall verwenden. Takže jak jí říká samotný název, kariérové poradenství to go, je tady aplikace, která je nejenom na webu a mohu se na ní podívat na stacionárním zařízení, ale právě na mobilních zařízeních si kdykoliv mohu tedy na tuto aplikaci připojit. Die Zielgruppe sind Eltern und Erziehungsberechtigte, die ihre Kinder und ja, also eben ihre Schützlinge mehr oder weniger im Berufsorientierungsprozess unterstützen möchten. Cílovou skupinou naší aplikace jsou především rodiče, zákonní zástupci, které chceme tedy podpořit při tom procesu, kdy oni vlastně chtějí pomoci svým dětem se zorientovat v tom profesním světě. Wir haben den Berufsorientierungsprozess in drei Schritte unterteilt. Diese drei Schritte sollen dabei helfen, dass der Einstieg möglichst einfach und übersichtlich passiert. My jsme aplikaci rozdělili prakticky do tří kroků a to rozdělení by tedy mělo sloužit především k tomu, aby ten vstup byl co nejjednodušší, aby to bylo opravdu nekomplikované. Im ersten Schritt werden für die Kinder, die Erwachsenen angelegt haben, ein Kompetenzprofil erstellt, das aus Stärken und Interessen des Kindes besteht. V tom prvním kroku tedy společně s rodiči se si žáci nebo jejich děti založí svůj profil, kde uvedou své kompetence, dovednosti, své silné stránky. Als Beispiel wähle ich hier jetzt die Victoria aus, das ist eines der Kinder, die ich als Elternteil angelegt habe. Zde vezmu jako příklad Viktorii, kterou jsem tam já jakožto rodič založil v té aplikaci. Und in diesem Schritt kann ich das Kompetenzprofil für mein Kind ausfüllen, bestehend eben aus Interessen. Mohu zde tedy vyplnit jednotlivé dovednosti mého dítěte, ty mohou spočívat třeba v nejrůznějších zájmech toho dítěte.
Victoria zum Beispiel interessiert sich für Basteln und für das Reparieren von Maschinen. Victoria například velice ráda něco vytváří, ráda něco opravuje, například stroje, zařízení. Und bei den Kompetenzen, also die Stärken des Kindes, haben wir hier ausgewählt für die Victoria aus Materialien Dinge gestalten. U těch kompetencí neboli dovedností jsme zde zaškrtli to, že Victoria ráda vytváří věci z nejrůznějších materiálů. Körperkraft ist eine Stärke von Victoria oder auch mit groben Materialien arbeiten. Velmi schopná po fyzické stránce, má sílu, ráda pracuje i s materiály, které jsou trošičku takové hrubší, méně možná snadno zpracovatelné. Ja. Im zweiten Schritt der Applikation kommt jetzt ein sehr spannender Aspekt zur Geltung. Wir haben nämlich einen intelligenten Algorithmus entwickelt, der nun Jobdatenbanken durchsucht und die Berufsbilder raussucht, die auf das Kompetenzprofil zugeschnitten sind. No a teď přichází ten opravdu napínavý krok, ten druhý krok, kde jsme tedy vytvořili inteligentní algoritmy, které nám umožňují to, že po zadání těch dovedností, těch zájmů vlastně se prochází nejrůznější databáze, které jsou k dispozici a na základě těchto databází vlastně zde vzniknou doporučení na nejrůznější možné profese. Wir sehen hier zum Beispiel eine Liste von Lehrberufen, also Berufe, die ich durch eine Lehre erlernen kann. Zde vidíte například seznam profesí, konkrétně jsou to tedy učňovské profese, které jste nám tady zobrazili. Und die Ergebnisse hier sind bereits gereiht nach Übereinstimmung mit dem Kompetenzprofil, von oben nach unten nach Übereinstimmung. A řazení těch výsledků probíhá vlastně již podle toho profilu těch dovedností. Es gibt aber nicht nur Lehrberufe, wir haben auch andere Berufe, die durch eine schulische Ausbildung erlernt werden können. Samozřejmě nejsou jenom učňovské obory, ale jsou i další způsoby vzdělávání, další druhy škol. Die Eltern bzw. die Eltern gemeinsam mit dem Kind können sich jetzt Berufe raussuchen und anpinnen. Rodiče si společně s dětmi tedy mohou určité profese vybrat a označit je. Und připnout si je. Im dritten Schritt kann man jetzt mit Basis von den angepinnten Berufen in der Umgebung, wo ich gerade bin, zum Beispiel in Baden, das ist der Ort, wo ich zur Schule ging beispielsweise. A pak mohu v tom okruhu, kde bydlím, u mě konkrétně by to byl Baden, tak si zadám tedy tu lokalitu. Hier kann ich jetzt suchen nach Berufsbildungs-, also nach Veranstaltungen, Berufsmessen beispielsweise in der Umgebung. Zde mohu například v tomto kroku hledat akce, které se právě pořádají v oblasti kariérového poradenství v mém okolí. Oder auch nach Betrieben, die eine Lehrstelle anbieten für den Beruf, den ich angepinnt habe. A nebo mohu vyhledávat podniky, firmy, které nabízejí právě učňovské vzdělání pro tu profesi, kterou jsem si předtím označil. Hier beispielsweise habe ich eine Berufsinformationsmesse mir gemerkt und kann die jetzt als To-Do abarbeiten. Ich bekomme Informationen drüber und kann die Messe quasi mir vormerken. A tady se mi tedy objevil například veletrh, který nabízí informace o možných profesích, takový profesní veletrh, kde si tedy tento veletrh mohu označit a dá si to jako takovou vlastně poznámku to do a mohu se s tím tedy již zabývat. Und auch hier beispielsweise für einen Betrieb, der mir eine Lehrstelle anbietet für den Beruf, den ich machen möchte, bekomme ich die Kontaktinformationen und ich kann mir auch hier den Fortschritt, den ich gemacht habe, um eine Bewerbung bei diesem Betrieb durchzubringen, kann ich mir auch merken. A tady se mi zobrazila firma, která má volné učňovské místo. Mám tady základní informace o této firmě a jak vidíte vlastně, jak jsou tam ty fajfky, tak tam si prakticky já mohu už odškrtnout, co už jsem udělal pro to, abych tedy do této firmy například zaslal nějakou žádost uchazečskou tedy o toto místo. Ja, im Prinzip, also ich bedanke mich für die Aufmerksamkeit. Das ist Berufsorientierung to go. Wir sind in Niederösterreich gestartet und
Mal sehen, was die Zukunft hält. Vielleicht erweitern wir unser Gebiet auch noch. Takže to bylo v kostce vlastně to, co jsme nachystali. My sídlíme v Dolním Rakousku a tedy tato aplikace kariérové poradenství To Go věříme, že bude úspěšná a možná se rozšíří i dále. Jetzt ist die Frage, warum machen wir das überhaupt? Teď je otázka, proč to vůbec děláme. Wir haben in Österreich, ich weiß nicht, wie es in Tschechien ist, einen sehr, sehr großen Facharbeitermangel. Nevím, jak je to v České republice, ale v Rakousku je velký nedostatek odborných pracovních sil. Und der gesamten Gesellschaft in Österreich ist es bewusst, dass dieser Facharbeitermangel in den nächsten Jahren behoben werden muss, weil sonst haben wir ein sehr, sehr großes Problem. A celé společnosti je jasné, že musíme tento akutní nedostatek odborných pracovních sil v příštích letech vyřešit, neboť budeme mít jinak opravdu velký problém. Und das Schöne ist, dass bei uns in Österreich bei diesem Thema, wenn es um den Facharbeitermangel geht, um Berufe geht, um Berufsorientierung geht, fast alle Parteien an einen Strang ziehen. Jednou velkou výhodou naštěstí je, že tato tematika toho nedostatku odborných pracovních sil a důležitost kariérového poradenství je téma, kde se na tom shoduje celá politická scéna. Und das ist sozusagen ein gemeinsames Produkt der Arbeiterkammer und der Wirtschaftskammer, um den Facharbeitermangel zu begegnen und den Eltern auch wirklich einen Einblick zu geben, welche Berufe gibt es. Nicht traditionell 10 Berufe, sondern es gibt in Wirklichkeit über 200 Berufe. Jetzt rede ich nur von den Lehrberufen, von der Schulausbildung rede ich jetzt gar nicht. A toto je tedy produkt, který je produktem jak naší komory, tak komory hospodářské, kde jsme se tedy opravdu snažili vytvořit něco, co pomůže rodičům se lépe zorientovat v tom světě těch možných profesí. Když vezmu jenom ty profese, kde je učňovské vzdělání, tak těch je kolem stovky nebo dokonce 200 vlastně, takže jsou jenom uční, ale když bychom šli dál, školy to ani nebudu počítat. Takže chceme ukázat ten celistvý obrázek toho, co je za profese k dispozici. Wir bedanken uns für Ihre Aufmerksamkeit und hoffen, auch einen Beitrag geleistet zu haben für euch. Dankeschön. My vám děkujeme za pozornost a doufáme, že jsme mohli dnes také nějak přispět. Děkujeme. Jedna z výhod toho, co zbožňují lidi, kteří mají kamerama zaznamenávat něco, co se děje, když moderátor si sedne někam, kde by ho všichni nečekali, ale koukám, že pánové to nakonec zvládli, já jsem vám věřil, chlapi, že to vyřešíte. Mě na tomhle vystoupení osobně velmi zaujalo ta zmínka, že existuje v Rakousku v tomhletom absolutní shoda napříč celým politickým spektrem. Vy jste profesionálové, já ne. Prosím, jenom kývnutím hlavy mi ukažte, já mám pocit, že naše politické spektrum ne, že by mělo shodu nebo nezhodu, ale že to zatím moc neřeší. Mám pravdu? Když se... Jo, neřeší. Neřeší. Máte pocit, že to neřeší. Není shoda. Takže řeší se to, ale není shoda úplně. A dokonce si myslím, že není mezi politiky i shoda. Zatímco je část politiků, kteří chtějí nahnat všechny žáky na učiliště, druhá část tvrdí, že chceme zase jenom pouze znalostní ekonomiku a já si myslím, že je potřeba najít kompromis pro všechny. Děkuji, že jste vstoupila takhle i do té debaty, nebo že jste mi odpověděla, protože si myslím, že to je vlastně jedno z témat, které by se mělo řešit a třeba i to, co tady říkal pan náměstek hejtmana, mně připadalo jako jisté určité blízkání se na časy. Říkal jsem, že tenhle ten druhý blok je víceméně o určitých případových... Ano, prosím, dostanete mikrofon, chviličku. Dobrý den, můžu jenom prosím položit jednu otázku. Kann ich bitte noch eine Frage an Sie stellen? Výborně. Sie uns bitte sagen, ob auch diese Applikation die tschechischen Schüler benutzen können, weil wir zum Beispiel in Hodonín, in Göning sind und wir können auch zum Beispiel diese Applikation benutzen. Geht das so? Das geht auf alle Fälle, ja. Super, danke. Kein Problem. Jenom pro zbytek, ptala jsem se, jestli tuto aplikaci můžeme využít taky my tady na jihu Moravy, protože jsem z Hodonína a tím pádem tam máme studenty, kteří by rádi studovali třeba v Rakousku, po případě by tam i pracovali, takže říkal, že ano, že to můžeme využít. Děkuju, omlouvám se. Ne, naopak, tohle to je výborné, protože vlastně my tím pádem jednak máme možnost poměřovat, jakou metodikou se dá k té problematice přistupovat, ale taky tímhletím propojením a tímhletím šířením informací dojde k tomu, že se ty trhy práce a trhy vzdělání můžou opravdu spojovat, což je jeden z důvodů, proč jsme se tady dneska všichni sešli, že jo.